Dělení číslem 4, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme 12 rajčat a rozdělíme je do 4 košíků. Kolik rajčat bude v každém košíku? Vyplníme zápis. Počet rajčat. Tady se píše 12. A než to zapíši, mám jich 12. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá řada po třech. 4 x 3 rovná se 12. Ano. Mám jich 12 připravených. Rozdělím je do čtyř košíků, ty mám také připravené. Takže počet košíků 4. No a teď jdu rozdělovat. Tak. Takhle rozdělím, aby bylo všude stejně. Všude je stejně, ale ještě mám co rozdělovat. Takže ještě rozdělím, aby bylo všude stejně. Ano, všude mám dvě, ale ještě jsem nerozděl vše, nerozdělil všech dvanáct. Tak a teď mám, ještě ne, teď na všech čtyřech košících stejný počet rajčat. Takže jak jsem to udělal? Dvanáct rajčat jsem rozdělil, na čtyři košíky. Dvanáct děleno čtyřmi rovná se a všude mám stejně. Všude mám tři rajčata. Dvanáct děleno čtyřmi rovná se tři. Ještě jednou si přečtu otázku, kolik rajčat bude v každém košíku. V každém košíku budou tři rajčata. V velké písmeno na začátku věty, předložka píšeme zvlášť. V K. Ž. Dem. Kaž. Dem. Košíku. Ko. Š. Měká souhláska. měkké i. Koší. Ku. Ještě přečtu po sobě. Košíku. Budou. Bu. Dou. 3. Rajčata. rajčata, raj Ta. Konec světy. Tečka. To byla hezká slovní úloha. Takže znázorněno, vypočítáno. Ještě jednou po sobě přečtu odpověď. V každém košíku budou tři rajčata. Fajn, teď se dejte do práce vy.